vedle mě už je Marian Vilhan, zástupce florbalové reprezentace a hráč. Mariane, my jsme tu hlavně kvůli tomu, aby jsme připomněli akci Florbal na kolech. Je to akce, která odstartovala v listopadu roku 2008 a přibližte tedy znovu, o co se jedná. V podstatě jde o podporu florbalu handicapovaných. Ten sport se snažíme se prostě dostat do toho co nejvíc hráčů, snažíme se získat ještě víc týmů v lize v český. V podstatě pokud nás chcete podpořit, tak můžete poslat DMS-ku, je to DMS Mezera na kolech na číslo 847. V podstatě letos budeme pořádat první mezinárodní turnaj 6 zemí, je to vlastně obrovská akce, je to vlastně první akce takového typu v Evropě. Bude se to pořádat v Jablonci, termín je 15. až 18. července, takže se všichni můžete přijít podívat, srdečně vás zveme. Ještě k těm DMSkám, ten projekt už tedy funguje v podstatě 2 roky, ještě rok fungovat bude. Zajímalo by mě, kolik peněz už se takhle vybralo? Vybralo se zhruba něco přes 33 000. Je to určitě jedna z větších částek, které podpořili ten sport. Je možné, že třeba budou i nějaké takové podpůrné akce, jako byly třeba na mistrovství, které pořádala Česká republika, Praha a Ostrava, jako například exibice vozíčkářů a hráčů? Určitě, snažíme se těch exibicí dělat maximum, snažíme se ten sport propagovat i například ve školách, kde jsou nějaký handicapovaní lidi, snažíme se prostě maximálně, jak to jde. Na co se ty prostředky třeba použijí? Většinou je to na pokrytí nákladů spojených s pronájmem hal, s nákupem ty techniky sportovní, která je poměrně dost drahá. Hlavně jsou to ty vozíky speciální, kupují se mantinely, spousta dalších věcí, platí se rozhodčí z toho, jako u každého jiného sportu. Teď trošku odbočíme, vám se v podstatě jako první reprezentaci podařil husarský kousek. Vy jste jako vozíčkáři porazili reprezentanty Švédska. Přibližte, kdy se to stalo a jak k tomu vůbec došlo? Určitě, měl jsem to štěstí, že jsem u toho byl, bylo to úplně skvělý. Bylo to vlastně ve Švédsku, v zemi, která vlastně florbal vynalezla, nebo hráli jsme tam 2 zápasy, v jednom jsme poměrně drtivě porazili Švédy, kteří vlastně už to hrají možná přes 10 let a opravdu z toho byli na větvi, jak se říká. Já jsem se dočetla, je to vůbec možné, vy jste tam odjeli s 1 pětkou? Byli jsme tam s 1 pětkou, měli jsme jenom 1 hráče na střídání a kuriozita byla, že vlastně máme brankáře, který přišel o ruce, takže on vlastně nemá ruce a chytá bez rukou a prostě ty Švédi na to koukali jak na zjevení. To musel být úžasný zážitek. Bylo to krásný, opravdu i po té sportovní stránce, ta hra byla strašně dynamická a opravdu to mělo šťávu, byl to nádherný zápas. I když víte, jaké to je vyhrát nad Švédy, co byste poradil reprezentaci takzvaně zdravých? V tom Švédsku to bylo v podstatě jenom o tom, že jsme důsledně dodržovali tu taktiku, kterou jsme měli dopředu připravenou a opravdu díky trenérovi Koutnému z Ostravy, ten, který vlastně tu reprezentaci podržel, jsme vlastně dokázali zvítězit. No. Já vám moc krát děkuju za rozhovor, užijte si tady florbalové představení ve finále a hezký den. Nemáte za co a všechny vás srdečně zvu na naši florbalovou ligu vozíčkářů. Tohle ještě není všechno, vy máte také možnost podpořit samozřejmě florbal na kolech, jednoduše DMS-kou, dárcovskou SMS ve tvaru DMS Mezera na kolech, kterou pošlete na číslo 8777. Stojí 30 korun a 27 korun z toho dostanou vozíčkáři, takže určitě neváhejte a posílejte.